Na následujícím videu bych chtěl ukázat stavbu malého kombatového letadla pro EPA Combat, čili vzdušní souboje. A chtěl bych ukázat základní postupy pracovní, nějaký drobné finesky, tak aby se to z polotovaru, který už musíme mít k dispozici, nebudeme se zabývat řezáním křídel, trupů, broušením a podobně, aby z toho vzniklo prostě letadlo, který je konkurenceschopný v soubojích s ostatními modely. Začneme výrobou křídla. Začneme křídlem. Mám tady polotovary křídel vyřezaný na CNC řezačce. Mám jich tady víc, protože když se to dělá víc najednou, tak je ta práce trochu produktivnější. Začneme základním vytvarováním toho polotovaru. Takže já tady mám už připravenou šablonu, kterou jsem vyřízl normálně z obyčejného kancelářského papíru. Pokud máme nějaký aerodefán podklady, pokud začínáme novým, tak si ho musíme vytvořit. Řežu to nožem, protože práce s nožem je taková jakože přesnější ve smyslu, že ta křivka je plynulejší, než když to střílám nůžkama, tak je to rychlejší. Obyčejnou tužkou přiložím podle náběžky nebo podle otokovky, jak kdo chce, a obyčejnou tužkou dloužky vedosti 1 nebo 0, prostě nějakou úplně měkkou tužkou odtáhnu. Pokud mám tvrdou šablonu, tak můžu vlastně rovnou podle šablony řezat. Jo? To samé na druhé půlce. Zrovna dobrý je předtím si zkontrolovat, jestli jsou obě dvě poloviny stejně dlouhé. Někdy to nemusí k tomu tak být. A když taky zrovna to nebude stejně dlouhý. Prostě opravdu je pohouby. Tak, mám ostrý nůž, nevím, jestli ostrý snad, jo. A má to takhle říznu. Jakože to není úplně hladký, nebo hladký. Oblí až tak nevadí, protože stejně. A budu se zabrousit. Ten už asi není úplně ostrý, protože to trošku trhá, ale na tohle to stačí. Jo, tak. Vždycky fuč. A vemu směrek. A já používám bruslovou mřížku, protože dobře brousí. A normálně to takhle, to je nějaká 80, tam píše 80, 120 to taky dobrá. Normálně to takhle oblím, aby to bylo tak jak chci. Doporučuji nebrousit v obejváku, protože ty kůčky z toho to je fakt humus. Takže hrubo, no, to lítá, ještě to nemám na to. Tak. Moc netlačím, jen to tak lehce šolíkám. Prostě není potřeba to orvat úplně, aby nám z toho lítaly kočky. Tak, základní tvar je hotový. Když normálně, tak jak to cítím, tak jak to chci. Za oblinku ten oblouk. Zatím se neděsím toho, že z toho vylezují strašný kupy. Tohle je prostě na hrubo. Tak. Samý. Samý ze spoda. Já to teda si jenom projedu půlku, to bych si nezdržoval. Tak tady. A dojedu to ideálně směrkem třeba 120, ale už je to nějaká ošmutila. Ještě to slouží.
Ono to EPPčko prostě bude chlupatý, jo, ono fakt, až to na konci nabarvíme, tak ty chlupy trošku strdnou a můžou se ještě tak srazit s nějakým úplně jiným směrem. Tak, to je takový divný. Nebojím se toho, neukousnu to a hlavně je důležitý, aby se nám ten směrek nezatrhl, aby nám prostě nevyškup nějakou tu kuličku, to by byla škoda, aby jsme tam museli letět zpátky. Jo, čili to je tohleto. Tak, koncový oblouk, já si udělám druhý a pak budeme pokračovat. Oblouk. Takže předtím to byly oblouky jsou hotový, teď slepíme křídla, respektive vytvoříme si zkosení uprostřed, aby jsme měli nějaký vzepětí. Sice někdo to dělá, že to prostě slepí a pak to jako celou vohne, když tam dává ty výstuže, ty uhlíky, ale přece lepší je ty koseny zkrátka mírně zbrousit. Takže vemu dlouhý brusný špalík a normálně to mírně zbrousím do úkosu. Snažím se brousit celý té ploše, aby celá ta plocha toho řezu, vlastně toho letního spoje, byla narušená tím směrkem, protože když vám to je řízena horkým drátem takzvaně, tak je to taky jako zatažený ty pole, je takový vlnitý ten povrch, takže lepší je to zbrousit drsně. Dejme tomu ještě druhou půlku. No, ale pozor, aby jsme si zbytečně neulupli tady ten tenký konec. Ještě trošku. Zkouška. No, když to čapnu, tam si zkusím změřit zepětí, tak je to teda hodně. To zhruba 7 cm. Ale to mi vůbec nevadí, protože si ještě trošku zbrousím ty spodky, čímž to zepětí mírně zmenším. Rovnoměrně celý ploše brousit, žádný kolíbání směrně a podobně, není potřeba nějak pospíchat. Jo, takže to je celý ploše vlastně zdrsněný, je tam mírný úkos, a to úkos takový, aby nám to tak akorát vyhovovalo. Proto ještě požadujeme zepětí 6,5 cm. No, dobrý. Jo. Brousili jsme ty kořeny, teď si můžeme odříznout křídlka a potom budeme ještě muset lepit tady být plně, protože to křídlo je zříznutý vlastně na CNCčku a ten výřez je udělaný potom na celý polovině toho rozpětí. Takže já už vím, že křídlka mají být 5 cm od
přirozené. Čárečky. Vím to proto, protože už jsem nějaký to letadlo postavil a takhle to mám na všech. Jo. Souvisí to samozřejmě taky s kouškou trupu. Už má jeho uší, může mít tu vzdálenost menší. Tak. Kde pak ji máme? Tady někde. Takže. Kolmo. Mám tu pejmuš, ale to nevadí. A rovnou 2 mm od toho rozjízdeme, aby nám to sídlko chodilo pěkně volně. Šup jedno. Takže tady se nám to veze za hůz, protože jsem pravák, takže to jim takhle posunu. Tam, kde by to mělo být. Tak, tady někde. Tak. Tohle to má no. Můžeme si rovnou teda, to má takhle pěkně nachystaný, jo, si pochodí, prostě nedrhne o nic. Dobrý. Ta mezera 2 mm opravdu je v pohodě. 3 mm už by to mohlo, tím, že je to všechno celý drhnout. Jo, už tady je vidět, že vlastně těsně, tady je to už těsně. Tak, serva, jo. Já mám takovou pěknou šablonku, jednoduchou, abych měl ty křídlový serva vždycky ve stejném místě. To je taková ale malutka, kde je servo, tady vyznačený konec otokovky, zarovnám, šup, šup, tady mi vyjde někde páka a tady mi vyjde servo. Servo někde bude tady, šup, šup, tak jedno, otočím a to samé z druhé strany, nebo na druhé půlce. Jo, takhle. Páka, papky serv, takhle někde. To je prostě do servo. Kouka, tak. Paráda. Dám si servo. To mám jedno čínský pěkně ještě těch veličáků. Já používám tyhle HXTčka a XT500, protože jsou jinak levný, ale hlavně ty převody jsou relativně masivní, odstupňovaný, takže toho dost vydržej a sice nemají nějakou extra sílu. Na druhou stranu, když dostanou ránu, tak jako mám pocit, že třeba to kormidlo, to křídlko uhne, jo? Že se nesnaží ten motor prostě tlačit do té převodovky a má to jako šanci trošku uhnout, ale je to spíš o pocitu. Prostě dlouhodobě se osvědčuje jako vhodný. I s tou přesností je to jakž tak. Jo. Čili servo, takhle si ho tam někam přiložím, tak jak mělo být. Oběru tužkou. Měl jsem i takový nástroj na vypálení vlastně ty díry pro servo, ale ve finále jsem zjistil, že stejně je nejjednodušší si to takhle okreslit a normálně to nožem vypižlat. Tak, jedna. To samé na druhé straně. Je dobrý trefit si tím serverem jakoby stejně daleko od toho závisu otáčí nebo od toho pantu, protože potom, když budeme ohýbat táhlo z drátu, tak budou podobně dlouhá. Takže takhle to tam bude, jo. Tak, ukreslit. Tak musíme nějak přesně. Víš, na druhou stranu proč ne, že? Tady tak, tady někde bude takhle ten výřez kropáku. Teď jsem si nakreslil, co tam ještě okreslím. Tady někde takhle geometricky. Tak to tam
Tak, co já teď udělám? Já teď udělám to, vezmu takový dlátkonožík a normálně to takhle, tu díru, napižvám do hloubky podle serva. Už jsem si tady takovou rysku, takže vím, kam zhruba by to jako mělo jít. Už tam můžeme mírně konicky řezat, aby tam to servo se zamáčklo a drželo tak jako samo, ale není to nutný. Ta díra by měla být o trošičku menší, aby se to EPPčko zmáčklo, až tam to servo dáme, ale zase ne o moc. Aby jako to zbytečně třeba to EPPčko se v tom okolí nedeformovalo. Já mám takový kousek, no tak to tam pižlám, dávám to všude okolo a tady ještě mi chybí. Tak a teď kdo by vymýšlel nějaký složitosti, jak to jako dostane ven. Prostě dostane to ven takhle. Kleště, ale má to vyškube. Je to lepší než nějaký broušení, pálení a podobně, protože pálení je někdy trochu nepřesný a broušení zase z toho je strašný bordel. Tak já to tady vydloubu docela v pohodě a ne, tak už si pomalu začnu krotit, abych to nevytrhal moc. Prostě samozřejmě ideálně vypadá to jenom do hloubky, jak je to servo. Aby nám to servo, a to je zase celý tak, aby nám to servo se zarovnalo pěkně s povrchem. S tím ukazatelem může být ta hloubka řezu tím dlátkem. Tak, já si tady servo trošku upravím, protože tak si jako zbytečně mít tam ty patky. No. Tak, jedna patka fuč. Já jsem to udělal. Druhá patka fuč. Šup s těma po plenice. Jsem trošku přehnal. No, co stane. A vyzkouším si, jestli tam teda pasuje. Jestli není potřeba ho trošku pustit hlouč. No, vidím, že je to dobrý. Paráda. Takže díru pro servo máme. Servo jsem upižoval patky, že jsou celkem zbytečný a teď tam udělám díru do křídla, kudy protáhnu kablík. Někdo kablík táhne vrchem, někdo spodem, jenom zářezu v tom křídle, ale já prostě mám rád, že když to vede pěkně skrz. A na tom křídlu už to mám hotový, takže si poznačím polohu, abych to měl nějak stejně. On to není nějak zásadně důležitý, ale prostě zase na druhou stranu, proč to nebýt stejný, jo. Takže orientačně. Tak, trubičku mám nabroušenou. Nemám ani žádný zoubky, protože zoubky ten materiál trhají. Otočivým pohybem sem tam si naznačím kousek brknu. Tak, určím směr a důležitý samozřejmě je, aby mi to nevyjelo z toho povrchu. Takže kontrolou, kam to nasměru, tam to půjde. Jasně, dobrý. Tak na to tady teď vám točím pěkně v jednom směru, tím se mi to EPPčko v té docela zlehčuje, pusím dál, už jsem skrz. A teď to teda, když se to nechce pustit, už se to utrhlo, super, vytáhnu. Jo, ten řez musí být hladký, rovnej, ne chlupatý. Když je chlupatý, to znamená, že máme trochu tupou. Tak a teď, když tam protáhnu ten servokablík, který tam půjde, doufám, nejde to moc dobře. Pomůžem. Když se nemůže, tak se pomůže.
Ty vado, se mu nechce moc teda. Tak. A už tam leze. Zamáčneme servo. Vidíme, že je pěkně s povrchem. Čili tohle pro teďka úplně vyhovující. Tak. Tak, mám cívka, prozídnuto, serva, díry teda pro serva, akorát tady mám tuhle nepříjemnost, kterou musím vyplnit, takže já jsem si už nařezal takový trojničkový jako lišty z EPPčka, který tam úplně jednoduše zalepím. Akorát je potřeba dát pozor, dávat pozor, aby ten profil se nějak moc nezeformoval z boku. Jo, aby to bylo nějak tak jak malej. Takže celkem prosté. Tohle to nemá žádnou plnostní funkci, to je opravdu jenom výplň a matlám. Nastřípám. Tomáčku zkontroluju z boku pohledem trošku přizvednout. Možná je slyšet, jak se to škvaří. Ten aktivátor dělá svoji práci. OK. Když to se říznou, tak to tam ještě trošku kydnu. Čili seřízneme to. Dobrý je trošičku jako nad tím povrchem a pak to dobrousit, protože jinak ten už se zakousne do toho materiálu a vlastně nebude to zároveň, ale bude to trošku propadlý. Tak. No, lepší to vzít ručem. Tady trošku. Jo, ještě to trošku dostávám, protože ono to nedrží nějak úplně excelentně. Je docela ta barva moc opydlá. Tak. Dobrý. A to opatrně zaříznu. No a je to. Takže teď jsme se dopracovali k tomu, že můžeme ty půlky slepit. Obroušeno, zalepeno, serva díry mají. A tady máme ty otvory vlastně pro protažení kablíku. Je dobrý si tužkou označit, kde ta díra je, protože až tak si ho slepíme, tak bychom to taky nemuseli najít. A někdo to lepí uhuporem, někdo to lepí vteřňákem, že to nějak jako se snaží držet, tak aby to bylo správně. Já to lepím jinak. Hodím to na horní část, nějak to orientačně srovnám. Natrám si z obyčejné lakrynické pásky, takový tý krycí proužky asi 20 cm. Je lepší, když ta páska jako víc lepí. A to křídlo normálně tou páskou sesazený. Takhle pásku napínám, jo. Pásku napínám. Možná na tom EPPčku moc nedrží, ale jakž tak snad. V otokové části to samý. Zase trošičku napnu.
Tak a to samý udělám ze zhora. Tady vidět, jak se nám všechny ten úkos tady propsal. Nějaký chlupy. Tak, zase stopím, přihladím a teď napnutím vlastně vyplozím to ze 5, jo. No, tak to je přesně ono, to nedrží. Prostě musím to přihladit pořádně, možná se mi to bude rozlepovat, to chci hlídat. A to samé zase v té útokové části. Mírně napnout a je vidět, jak to křídlo krásně si drží ten tvar, to vzepětí, který my chceme, kolik to má schválně. No hele, 60 mm, úplně přesně jak to chceme. Tak a teď co je výhoda tohoto postupu, je to, že ono to na tom videu se nebude vidět, ale ono mi to úplně přesně nesedí. Jo. Ale díky té pásce, já si to takhle pěkně porovnám. Složím si to na náběžkách, porovnám si to na náběžkách, porovnám si to i na té motokovce, aby to bylo opravdu přesně, protože si někdo řekne, že je to sice jen EPPčko, houba gumová. Ale není zhorší, než postavit letadlo, který má skroucený křídlo a lítá divně. Do toho kombatu, to trošku vadí. Tak, ještě to jednou přehladím, aby se mi to nerozletilo. Seslazený to máme. Tak a teď vezmu normální obyčejný řídky vteřinák. Tady do té spáry naleju. Fotokousku si ještě nechám volnou, protože tam se mi to trošku rozlejzá, tak si pomůžu rukama, až to tady celé to zalepím. Vůbec není potřeba se obávat, tady se to se rozlejzá. Musím to hlídat, jo. Vůbec není potřeba se obávat, že by se to jako neslepilo. Slepí se to a ten vteřinák, jak tak říkají, že proteče ještě až vlastně skrz na ten stůl, jenže já to otočím a zaladím to i z druhé strany. Tak. A teď si slepím tu fotokovku. Já si přece jenom trošku pomůžu aktivátorem, který tomu lepení nějak moc nedoporučuju, protože je potřeba, aby ten vteřinák opravdu zaték, navzdělal do té spáry, takže si ho tam pěkně necháme zatýct. Ale u té útokovky je to v pohodě. Tak, tady je trošku vidět, nevím, jestli na tom videu, jak jsem říkal, kreslit si věci na EPPčko tuškou. Ne žádnou fixou nebo propiskou, protože ten vteřinák opravdu docela dobře tu propisku rozpustil. Takže tady je takový černý flek, kde jsem měl naznačenou fixkou jako označení nějaký a tady taky se to rozpouští, prostě ta barva. Máme slepeno, necháme to vytvrdnout, nebudeme to škádlit tím vteřinákem. Jo, a položíme to někam, kde nám nevadí, když tak odteče trošku to vteřináku, ještě tam lehce másnem. Ten říkej vteřinák, to je taková vodička. Jo, ať si tam pěkně zateče. Tak. Hotovo. Tak, pásku jsem strhal a dolepíme ještě ty zbylý místa, kde byla ta páska, ale vidět, že i tam ten vteřinák docela slušně navzlínal. Jo, že se dostal vlastně i pod tu pásku, která tam byla. A už ani nebyla, tady nebyla. Tady někde byla. Jo, a necháme to zase prostě být. Nic nás netlačí, takže to necháme v klidu. Teď pepnout. Takže máme slapeno, uděláme zářezy pro nosníky, to je taková činnost nemoc oblíbená z tomhle. V FEP je předepsáno, že nosník uhlíkový má být nejblíž 4 cm od náběžky, takže 4 cm. Jsem na druhé straně. 4 cm, on to tak vychází do té místa největší tloušťky. Já než abych to měřil z druhé strany, tak to propíchnu, abych měl tu stejnou pozici nosníku i dole.
Moc to fakt hodí, když jsou ty pásnice, ten uhlík přesně nad sebou. Takže propích jsem si to normálně tenkým drátem. No, takhle. Samý na druhé straně. Tak. Teď si to pomocí dlouhého pravítka ty body spojím, protože potom ten zářez pro uhlí budu dělat vlastně od půlky do konce, vždycky je takový jednodušší. Tady a tady. Jo, spojím to a vyznačím prostřed. Dobrý. Teď si vezmu nějaký tlačí pravítko a to EPPčko na hloubky asi 2,5 až 3 mm naříznu. Řežu ne moc hluboko, protože zejména na konci, a neřežu ani do konce, zejména na konci křídla bych to rozříznul skrz, prostě naříznu ze spoda, naříznu ze zora a najednou ejhle ufiknul jsem náběžnou část, to nechci. Tak, samý. Zase ne až do konce, nechám si, protože tady stejný uhlík až do konce nepůjde, tak není potřeba ho tam dávat, teda řezat. No to samý, řezal, ze spoda, jasně. Tak. Nařežu až do konce, opět. Tak. Proč je dobrý mít ty uhlíky nad sebou? No, protože oni jak se slepějí, nebo lepí do toho EPPčka, tak to lepidlo, jak prosáhne tím EPPčkem, tak mezi nimi vytvoří takovou stojinu a v podstatě potom je to pevnější, když jsou ty uhlíky přesně nad sebou. Já používám pro vystužení křídla uhlík 2, který je takový, ještě se s ním dobře dělá, dá se dobře ohnout. A vlastně ho do toho zářezu, jestli to ještě protáhnu, normálně vmáčknu. Tímhle způsobem. Jo, pozor, důležitá věc. Je dobrý ten uhlík před lepením obrousit, protože kdo ví, jak byl vyráběný, jestli je nějaký separátor nebo něco. A on sice bude držet i tak, ale proč si ho neobrousit, že jo, pak to bude držet ještě líp. A zkrátím si ho na dílku, kterou chci, což je tady. Můžu to uštípnout buď štípačkama, ale pak je ten konec roztřepený, nebo to takhle odvalováním nějakým nožem nařežu a normálně zlomím. Konec začistím, protože to není žádná krása mít tam ten konec roztřepený. Tak. Bacha na to, uhlíkový prach není zrovna to, co by lidskému tělu svědčilo. Tak, můžu to trochu odloubat po EPPčku, abych ho neměl černý ten konec. Čili mám jeden uhlík a já jsem si na spodní vymyslel ještě takový experiment, protože přece jenom, když se na to podíváte, tak on se musí docela rozohnout, ten uhlík. Jo, a tady nám vytváří, on prostě neudělá ostrý zlom, že jo. Tady nám vytváří takový oblouk, který mi se nelíbí. On potom deformuje to křídlo, že to křídlo nemá Včko, ale má takový jako rozplizlý účko, nebo jak to nazvat.
Takže já si vezmu ještě jeden uhlík. Ten mám připravený na vršek. Tenhle jsme si připravený na spodek. Zase dám jeho dílku nějakou akurátní. Někam semka. Zarovnám. A to je málo. Zase začistím. Tak výborně, jsem říkal, že ten uhlík není dobrý a to tady mám. Tak. A já si ten uhlík normálně v tom prostředku zlomím. Zlomím v uvozovkách, protože samozřejmě zlomený uhlík je k ničemu. Ještě trošku začistit. A já si ho zlomím odborně. Ta odbornost spočívá v tom, že nejdřív zbavím v tom prostředku ten uhlík lepidla, kterýma jsou ty uhlíkový vlákna slepený. Čili někde tady zhruba centiáka půl prstu. Má zapalováč. Co se děje? Prostě z toho normálně vyžíhám to lepidlo. Vůbec nejdu se bát. Uhlík nehoří. Tak a teď konci vidět, že se mi to rozlepilo a zbyly tam jenom ty vlákna, já nevím, to je vidět. Jo, co to dělá. Ten uhlík furt drží, na tak funguje. A tlak samozřejmě ne. A takhle to samozřejmě zalepit nemůžu, protože to by to bylo ničemu, to by se mi to za chvíli urvalo. Ale já si to udělám značku. Nevím, třeba 5 cm od toho prostředka, toho rozlepeného uhlíku. Tak. A teď si vezmu usaznou trubičku, kterou na to navlíknu. Ale akorát to tam krásně jde. Proč jsem si značil ten střed, abych ji leknul do prostřed? 5. Je to možný? Je to tak vedle? 5. Je to možný, takže se mi nelíbí. Tak, 5, kousek. Tak. A já teď trubičku ohnu. Ohnu je normálně kleštěma, to není moc co vymýšlet. A vezmu si kleště dvoje, protože nevím, jestli bych to ohnul jedněma. Takhle to tady ohnu. Patrně. Tak, mám to ohlí. Značku už nepotřebuju. Kouknu, jestli mi to nějak funguje na to zepětí, který jsem chtěl. V podstatě, když si to vezmu a vezmu si tam těch 6,5 cm, co jsem tam chtěl mít, nebo 6, tak by to mělo, ale tak je to moc. Nevadí, trubička je osazná, čili nemusím se bát, že mi prdne. Ještě jeden pokus. Zase málo, takže maličko přidám. Mohlo by to být OK. Jo, je to OK. Čili mám hotový nosník, jenom ho lehonce zakápnu vteřinákem. Šutkám s tím, jak tam bych nezateče, ať si to tam prosvítí ty vlákna, který jsem před chvilkou vypálil. Vlákna jsem nevypálil, vypálil jsem tu pryskyřici, nebo čím je to lepený. Tak a to samý z druhé strany. Je to experiment, ale snad bude fungovat. Tak, takhle to úplně stačí. Zbytek zalepíme vlastně až s tím křídlem, jo? Takže já teď můžu tam ten uhlík do toho křídla normálně namačkat. Jo, mám krásný vohnutý nosník. A jeden. Jo, někde do prostředka asi, jo. Tak samozřejmě se mu nechce, protože trojka průměr 3 mm už je skoro hodně.
se sice brání, ale tomu nepomůže. Tak už nejde, no. Trošku to lepotečko dostavu od sebe. Mačkávám tam ten uhlík, jo. Snažím se, aby taková ta mezírka, která mi za tím uhlíkem uzavře vlastně tu díru, aby byla taková nějaká rovnoměrná, stejná. Tak a na konci taky, tak to tam namačkám, porovnám. Teď se musím poprat teda s tímhle. Tak si pomůžu nožem, jako houby se stane. Tak, hele, pojď tam. Nechce se mu. Nechce, ale musí. Prostě půjde, hotovo. Prostě ho tam napasuju, zarovnávám ho víceméně s povrchem, netlačím ho nějak moc hluboko, protože čím víc je u povrchu, tím vlastně pevnost toho křídla větší. Jo. Čím bude vzdálenost těch dvou nosníků od sebe větší, tím to křídlo bude odolnější na nějaký prohnutí. Tak, je tam. Že nám tady trošku čoulá, vůbec nevadí. Neděláme model na výstavu, ale na souboj. No a já teď mám krásně tady to zepětí, je teda skoro i dost. Není 6,5 cm, no, tak to je dobrý. A nahoru já si to trošku srazím tím, že samozřejmě dělat ten pružný. Dělat to vohnutí s tou mosaznou trubičkou nebudu, to je zbytečný. Takže tady mi nevadí, když mi ten nosník trošku vyjede na ten povrch, jo. To je takový ošklivý. Dobrý, tak a jedeme zase z jedné strany. Tak. To tam leze. Tady uprostřed nám to bude zvůz, protože je to posycený tím vteřinákem. Ale taky tato část bude v trupu schovaná, takže vlastně nám vůbec nevadí, když to bude trošku vyčulovat. Nebo to nebude úplně esteticky zvládnutý. Nerveme ten nosní moc hluboko, protože prostě není potřeba mít hluboko. Takový se u toho možná třeba i spotíte, protože prostě to chce trošku síly, na druhou stranu tady musím tak rychle jako já. Tady dělám. To mám, protože nechci, aby to video bylo nějaký tak obrovský. Tak. Narveme ho tam. Důležitá věc. V tom zepětí je fajn. Hele, jak se nám to srazilo, jo. Je přesně ono. Takže to musím trošku zvednout, ale důležitý je, aby to křídlo, aby ta náběžka byla rovná. Takže asi pohledem no, není rovná. Pohledem zkontroluji, byla rovná na obou půlkách. Takže to je prostě ještě rovná, jo, než je skroucená. A potom se nám na ní i bude líp lepit ta sklená páska pro vystužení. Takže jako dobrý. A můžeme přistoupit k zalepení.
Jo, a já jsem ten uhlí neobrousil. Tak já na něj kašlu. Prostě ho tohle je neobroušený. Nejdřív to zalejeme nějakým řítkem. Tam jen proto, aby se trošku vsáknul do toho EPPčka a oblil ten uhlík tak nějak kolem dokola. Udělám nejdřív jednu půlku a pak druhou, protože chci mít možnost případnou korekci, kdyby se mi to nějak prohlo to křídlo srovnat. Jo, takže udělám jednu půlku a klapu. Oj, tam už jsem to naspal zbytečně moc. A nechám to být, protože ještě kontrola, jestli to je nějak rovný, jako je. Nechám to být, aby ten vteřňák si mohl pěkně zatíct tam, kam potřebuje. Jo, stejně udělám potom druhou půlku za kontroly té rovnosti a budu mít křídlo vystužený. Čili jednu půlku mám zalepenou, normálně prolitou s jítným vteřňákem, takže si jdu i druhou ještě kontrola, jestli je ta náběžka rovná. Jako u kořene trošičku promotábě může, protože prostě ten uhlík to deformuje do křív, ale ne moc. A správný zapětí. Správný zapětí. Je to tak nějak kolem těch 6 cm. Jo, lehce držím, řídký vteřňák a jedem. Křídlo mám trošičku šikmo, protože když to vteřňáku dám víc, tak on mi teče dál vlastně do toho lepeného spoje. Tak. Ještě z druhé strany. Tady lepidlem není třeba nějak zvlášť šetřit, protože prostě ten uhlík tam musí být zalepený. Dlouhodobě se ukazuje, že prostě že ten uhlík lepený vteřňákem je úplně dostačující. A ne, je to srovnatelný třeba s lepením purexem. Jo, s tím, že samozřejmě s purexem se s tím budete patlat mnohem díl, než to vytuhne. Tak, odložím, nechám zaschnout. Díky máme vlepený, teď vezmeme uhopor, zelený, tady zelený, na tvrdé pěny, nejlepší lepidlo kontaktní na EPP, co já osobně znám. A nalepíme jednak zesílení pantů, aby se nám netrhaly, a taky sklenopásku na náběžku. Takže nejdřív rozjebeme panty, tenhle je takový tuší. Takže normálně takhle ohneme a lehce přebrousíme, někdy méně, více. Tak, dobrý. Trošku. Paráda. Tak, úpor. A udělám to na dvakrát. Nejdřív udělám tady ty zadky a potom ty náběžky. Normálně nakydnu na EPPčko a rozetku. Tady dám ze spoda pásek. To samé tady na konci. Tak, ze zhora samozřejmě taky. Tady dáme delší až
za ten pán. Matlá. Použití toho úporu je zárukou, že opravdu ta páska na tom bude držet. Ani to nezkoušejte bez něj, bez toho lepidla, protože pokud to bude držet, tak jenom chvíle. Tak, ještě z druhé strany. Nebo je zevnitř. Tady mám pásku širokou asi 10 mm, takže matlám to tak, abych měl asi 10 mm proužek. Není potřeba to lepidlo nějak úplně dramaticky roztírat. Musí tam tak nějaký zůstat. Tady jsem dal předtím málo. Ještě tady trošku máznout. Tak. A ten potřísněný prst od toho lepidla vlastně normálně jako jenom vemu a ožmolím do koše. Jo, a je čistý, dobrý. Chvilku počkám, až to zavadne. Takže můžeme začít lepit. No, ten pant. Docela lepím, ale stejně to podmáznutí je prostě nezbytný. Samý v druhé půlce. No a půjdeme to až k tomu tý pálce budoucí. Ještě zevnitř. Můžu si říct nějakou svěrku, ať se nám do toho nejde. Ještě by bylo. Tak, to máme trošku pohodu. Tak. Nemáme rozáno, tam to prostě nalepíme. Tomu by to přišlo jako zbytečnost, tak to není zbytečnost, protože jinak se prostě to EPPčko při nějakým zásahu, ráně, blbým přistání prostě urve. Jo, pant jako dobrý, ale ta jeho odolnost není úplně nějaká vysoká. No, pěkně. Čili panty máme a půjdeme možná naozad na běžky. A nebo si to necháme do dalšího kroku. Jo, panty přelepený na koncích. Tady není potřeba. Tady to drží, ale na těch koncích to potřeba je. Tak, máme nalepený křívka. A
teď omatláme náběžku, abychom mohli ji zesílit nalepením skalní pásky. Ještě zkontrolujeme pobrousíme ten střed tak lehce. Spíš, aby z něj nevyšel nějaký bordel, než aby to bylo hladký. Dobrý. Najedeme. Tady toho lepidla bohužel padne docela dost. Nemá cenu moc šetřit, protože se to vrátí v tom, že ta páska se začne za chvíli odlupovat. Takže to namatláme pěkně kvalitně. Trošku ještě tady tu branku a pak tu pásku přelepíme. Samý z druhé strany, nebo spoda teda. Šířka pásky té skelný je 25 mm, je to vlastně daný pravidlama EPA. Čili vystužení ano, ale než to někdo polepí, udělá si torzní skříň, to ne. Samý na druhé straně. Tak, namatláno a zase to necháme zavadnout tak, aby to nelepilo. Odležíme si to a počkáme. Náběžku máme namatlanou, trošku zavadlou a jdeme potahovat skalnou páskou. Já jsem si koupil už širokou 25 mm, protože se za to z těch širokých je pakárna. Přeložím. Pásku nějak moc nenapínáme, protože my jsme to křídlo zkroutili. Tak a na konci nechám malý přesah. Je to takový jako práce nic moc. Aby to bylo hezčí, tak přehladíme nahoře nejdřív. To, že to umatláme s prstama tu pásku, to není třeba nějak řešit, protože potom ji stejně přebrousíme takovým brusným roudem, až na to půjdeme barvou. Nástřih. Zase krásně trhá, vlastně jakoby po létech. Jo, takže tady je to fakt taková blbá práce. Když tady přihladím. Tak a jdu na druhou stranu. Tady se nechám takový menší přesah, aby se mi ty pásky nahoře a dole, respektive na rejku se s druhou půlkou propojily. Tak. A teď konec. Taky taková lahůdka. Ale
je to v podstatě stejný. Nastřihnout, protože tohle izolapu nedotvarujete, můžeme i víckrát. Jsou to čistý nůžky. Všechno lepit k sobě. No, takže nejte rychle přelepím. Takhle ji tady přetáhnu. Tady si ji odtrhnu. Jo, a taky na dvakrát ji tady šmeknu, aby se mi to líp vytvarovalo na tom konci. Tyhle ty konce trpí docela dost, takže není od věci tady přelepit pořádně. Tak. Ještě přehladit. A to samé udělat na druhé straně. Habeška je potažená komplet a kromě vlastně osazení serv, pák, nám ještě zbývá tady udělat díru pro vyvedení kablíku od sidílek. Tady máme naznačenou tu pozici té díry vlastně. Tady zapnu, zapnu vedle. Vedle a tu díru normálně proříznu. Jo. Ještě to trošku můžu obrat takhle. Rovnou tam mrazím ty serva, který už mají nasazený páky, neutrálu srovnaný. To je vždycky taková trošku hra nervů, ale snad ruce. Jedna. Tak tohle je horší. Mu se tam evidentně nechce. Tak. Jsou tam, drží tam, jsou zároveň s povrchem a my tam někam zvrhníme páky. Já jsem si tady připravil takový pěkný páčky frezovaný ze Textitu, nějaká 5K1 možná to je. Čili ty už mají ten správný tvar, který já chci, aby měli s ohledem na nějaké výchylky. Nožem proříznu v místě páky, kterou jsem si naznačil někde na začátku. Jedu pod boka, prostě není potřeba táhnout. Taky mám tady. Potřebuji tam prostrčit, ještě ji trošku brousím, aby to drželo. Tak. Šup tam s ní, nechce se. Jo, takhle to tam dám a tady musí zapadnout do toho výřezu. Ještě je krátké, trošku prodloužit. Ničo. Tak a já chci, aby to mělo
aby ta páka byla jednak, aby díry byly nad osou toho křidílka a taky, aby ta dírka byla v nějaké vzdálenosti od toho pantu. Dávat náhony ze zhora není úplně nejšikovnější, ale prostě to funguje, takže to nebudu měnit. Zrovnat. Mělo by to být málo. Trošku nahoru. Tak, to je dobrý. To samý udělám na druhé straně. Ještě to nalepím. Kde pak je? Tak už. Tady. Zase páku. Trošku obrousit, aby na tom ten vteřina držel. Lehce poškádlit a nasunout. Tak. Je důležité mít ty obě dvě páky nějak stejně. Sice něco se dá doštolovat na vysílači, ale taky ne všechno. I když pro ty naše malý latuch je to celkem funguje. Nemám to stejně. Tak. To nějak zalezlo moc. Tady je to prostě nějaký divný. Dvě a půl. Teda půl, aby to být mohlo. Tak. Tak. Musím ještě trošku vzadu. Jo. No a konc to normálně zalepím. Akorát pozor, tím, že se tam natlačil ten skotexty, tak ono to dělá tohle z toho, takhle se ta sokovka prohne, no, tady je to vidět. Takže je potřeba to vezmeme řízíky. A to tam rojou, potřeba to zmáčknout, to EPPčko, aby to bylo prohlý. Aby to bylo rovný, aby to nebylo prohlý. Jo, takže dobrý. No a teď to zaleju z druhé strany. To samé s druhým. Jo, a je to rovný, dokonce možná je to prohne na druhou stranu, ale to se podá. Tak. Jako nalepení toho z kodextitu není ten vteřinák úplně ideální, ale to stačí.
prostě na to naše účely to stačí. Jo. Tam takový, trošku to jako dostanu do plochy, aby to drželo. A nechám to v klidu zase vytuhnout. Čili mám tady hotový křídlo s osazenýma servama, zalepenýma pákama. Ty páky už jsou na servo přišroubovaný, a to tak, aby byly zhruba v neutrálu. Jinak spíše důležité, aby ty serva byly vůči křídlu nějakým způsobem, ta páka nastavená, než aby byla přesně v neutrálu, protože ten přesný neutrál potom doladíme na vysílači. Tak, táhle dělám z ocelového drátu, z 8 a normálně ohejbám, vlastně na obou stranách udělám odzovku do Z. Nepoužívám blimpy, protože blimpy jsou podle mě akorát zdrojem nějakých případných obtíží, že se povolají co nejméně vodnou dobu, nebo se stane něco jiného. Tak. Fixkou si označím polohu, kde by to jde ohnout. No, tak to jsem si to označil výborně. Tak. Čili tady někde. A rovnou tam vohnu to zetko. No to nějak vyjde. Když to nevyjde, tak prostě vohnu další. Aho. A odsvaknu trošku většíma kleštěma. Samozřejmě to servo musím vydat, když tam mám tu páku přišroubovanou, abych ho na vlík dotáhl. Tak. Tak, koukneme, jak tam je. A já myslím, že je dobrý, jo. Je to akorát. A úplně stejným způsobem udělám i to táhlo druhý. Čili táhla na obou křídlkách mám hotový. Ještě pro bezpečnost je dobrý tady to táhlo ohnout trochu dolů a zkrátit ho, jak to jenom jde, protože není zhorší, než když to třeba chytnete to letadlo do ruky. A ono se nám zapíchne tím táhlem do prstu, do dlaně a podobně. Jo, prostě ideálně, aby to moc nepřečnívalo. Vůbec není potřeba, aby to táhlo z toho koukalo. A nevím, jestli to je vidět, no snad trochu, jo. Čili křídlo máme hotový a je de facto nachystaný na barvení. Já si tady takhle ještě schovám ty konektory, protože ty kablíky barvit nechci. Tak. A je to. Jo, zapomněl jsem, samozřejmě potřeba to servo tam ještě zalepit, takže trošku uhuporu, servo povytáhnu, do spáry natlačím uhupor, lehce rozmatlám, to samé z druhé strany. Nepoužívám vteřiňák, protože prostě nějak ho nemám moc rád poslední dobou a ten uhupor se potom vlastně z toho serva dá úplně v pohodě odrolit, až to ten vteřiňák už na té krabičce vždycky zůstane. Čili jedno a stejným způsobem i druhý. Uhupor je sice lepidlo kontaktní, ale i takhle použitý prostě velice dobře funguje. Super, to nemám hnusný a dokrát už je to opravdu